Tak. Nebo to si. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní kouzelnické show. Moje největší kolegyně tady kouzelnice Natálie, přivítejme ji! Hurá! Takže Natálie, pojďme převést první číslo, které se jmenuje Přeměna na vodu. Takže, mám tu studenou vodu. Teď ji naliju do studeného hrnečku. Počkám. Raz, dva, tři. Počkej, tady to nebude vidět zatím. Až se led změní, až se voda změní v led. Tak. Ještě zakouzlíme. Kouzly, ať jsme pouzli. Tolik je tak málo vody. Jo. Tak. A ještě kouzlíme. Urá! Tak. Kouzlo číslo 2. Maxíku mi tak odvádí. Kouzlo číslo 2 se jmenuje třeba... Jak to jmenuje? No proč to říkám takhle natahuju? Běž, jak se jmenuje druhý kouzlo? Druhý kouzlo se jmenuje kouzelná krabička. Mám tu peníze, mám tu 103 korun. Naházím je sem. 103 korun. 50, 100, 102, 103. Mám tam 103 kouzelných korun. Čáry, máry, puk. A teď to nejde otevřít. Zkus to otevřít. No jo, skutečně to nejde nějak otevřít. Je kladivem. Tak. Teď kouzelnou krabičku. Čáry, máry, puk. Urá! Tak, to byla kouzelná krabička. Peníze vhodíme do kasičky zpět, aby se nám ztráceli. Další kouzlo. Tohle je přeměna míčku. Já nevím, kolik korun, ale hodně korun. Jo. Takže, teď míček. To ještě nebylo kouzlo. Tak, čáry, máry. Vypadlo nám 50 korun, takže už máme 150 korun. Tak. Tak, teď můžu, já ještě vykouzím králíka z klobouku. Jo! Takže, mám? Počkej. Takže, mám tu kouzelný klobouk. Vidíte tak někde něco? Takže tady nic nemám. Tady je kouzelný králík. Toho dáme sem. Tam bude zítra k obědu. Nebude. Bude, Maxi přežral slepici. Tak. Tady máme zase kouzelnou vázu. Takže ujistíme se, že tady máme míček. Máme. Teď čáry, máry, fuk. Máme ho tady. Ale abyste se nebáli, že ho tady mám, tady není. Teď to zavřu, dám si ho. Pak ho dám sem. Jo? Tak, čáry, máry, fuk. Je tady. A teď čáry, máry, fuk. Tady, ale zase ho mám tady. Tak počkej, tak já ti pustím písničku. Tady si to nenatáčej. Pozdě. No, to je jedno. Začni.
ho dám na hlavu a nebude tam. A teď koukejte, kouzlo. No. Výborně! Koukejte. Vidíte? Jo, skvělý. A teď budu kouzlet já. Dámy a pánové, představuju vám naprostou bombu. Zde karty. Nyní karty zamíchám. A místo bude, já se natočím. Nyní karty zamíchám. Karty se může zamíchat každý. Tak, teďko poprosím někomu nůž. Štěpánko, prosím nůž. Zastrč kamkoliv do karet nůž. Ne, někam. Halo. Prostě nikamkoliv. A teď dole pod řezu bude červená sedmička. Znovu, abyste viděli, že nekecám, jo? Zamíchám ještě takhle, prostě zamíchám jakkoliv, kamkoliv zapíchnout nůž. Zamíchám to pro jistotu znova, kamkoliv zapíchnout nůž. A v řezu bude kulový král! Máš ho obrázky. Bude jedno. Tak, další kouzlo se jmenuje... Zmizení Natálky. A pak meditování pozornosti. Abyste věděli, jo? Ty tam povor ještě. Nekoukíme. Já to takhle. Ty nepřestřeš to. Tak? Pojďte, úplně. A jeden. Je tam vidět. A kde je Natálka? Tady není. Jasně, že tady není. Protože je pořád samozřejmě tady. Ale moment, to není ono. Teďko přijde to pravé zmizení. Natálko, poprosím tě se postavit sem. Úplně. A na dobro. Člověk nemá, je to Pozor, pozor. Tady není. Tady nikde není. Maxi, teď si na nejde. Daj, mám tady, já jde kouzem spát. Jdeš. Se to nedaří. No. Já nevím, snad je ono. Takže se teď. pustím hudbu. Dámy a pánové, toto kouzlo naprosto jednoduše pomíjí a popírá naprosto všechny fyzikální zákony. Zmizet v prostoru. Tak jako Natálka. Teď se dívejte, co udělám. To budete valit oči. Zde mám kelímek, prosím. Normální kelímek. Můžeme nechat kolo. Nemůžeme. To by se prozradilo. Tak. Kelímek, prostě si nekoukej. Kelímek. Voda. Nalej do kelímku vodu.
Vidíte? Tento kelímek nechám zmizet. Počkejte. Dělám to jinak. Já pro jistotu ten kelímek, kdyby se něco nepovedlo, dám tady do toho pytlíku. Pozor. Bude. Dámy a pánové, teď vám předvedeme popření dalších fyzikálních zákonů, a to znášení se na pálky. Vidíte, leží na zemi, vidíte? Jak prčínko tam A teď se dívejte, dámy a pánové, nebo teď to přijde. Jo? Vidíte, to tady leží, jo? Vidíte to? Vidíte to, tak. Čáry máry, sem víc, nevím to vidět. Čáry máry, čáry, už to, koukejte. No jo, není, to se vynáší. Ta kamera stejně nic nevidí. Já tam nevidím, že by se vznášela. Čuch, a je tady. Já nevím, jak to bylo, ale si to musí Jdi tam, nebude. Počkej, já to takhle udržím. Už natáčíš? Jo. Takhle. Balans na míči, dámy a pánové. Artista na pálkách. Hurá! Počkej, si tam budu skáčet, abych tam Jo, chodit. chodit. A teď to chůze na míči. Počkej, já tam budu skáčet. To je nejtěžší. Tam se míč utíká. Dobrý. A teď já to na míč. Já, táta. A trefit se mezi dáme to. Ještě jednou. Pošli mi hlavou proti mě. Jak to bylo rychle. To si počůrám. A teď si nesmíme toho míče dotknout. No tak to tak dramaticky. Jo, počkej, teď budeš dotknout. Já jsem nechtěl, jak to bouznu do toho, ne? Počkej, není třeba. Balans na míči. Ještě není to všechno. No pořádný náskok, uděj pořádný náskok v zálohy. Tady to tak takhle a sedí se tuhle odsedu. Tady to tak takhle rozeběhni a naskok do stýdu. To bylo takhle. Můžeš to poslat dopředu, no? Já ti to pošlu pomalý. Ty pracne?